Tak jak já jsem vlastně přišel k vínu? Já jsem byl v podstatě abstinent a pocházím z vesnice, která je u Kroměříže, čili na Hané, kde byla jenom slivovice, žádné víno, daleko, široko. Pak jsem studoval v Olomouci, taky bez vína oblast. Pak jsem přešel do Prahy, také pivo nemám rád, takže já jsem v podstatě nepil. A pak jsem se dostal do Uherského Hradiště, do vinného kraje, kde chodili v té době pacienti, tam každý byl vinař, tak samozřejmě, když jsme ošetřovali dítě, tak pak přišel a říkal, pane doktore, já jsem tady přinesl vám takový demižonek, je to moje víno, kdybyste ho ochutnali. No tak jsem říkal, víte, ale já nepiju, já bych to... No a pan primář Váňa, který to slyšel, říkal, šamánku, to nejde, ty nemůžeš povídat. Ty lidi tě 14 dní si chystali víno a ty jim pak řekne, že ho nepiješ. Takže mě naučil chutnat víno. No a tam jsem poprvé poznal, jak víno je to, to je kultura. To je prostě skvělé, moravské víno je úžasné. Pak jsem přišel do Prahy, pak uplynula spousta let, kdy jsem v podstatě občas se napil, občas nenapil. A pak jsem si přečet, že víno je zdravé. Tak jsem říkal, Ježišmarja, to je snad nějaká reklama. Tak jsem to proštudoval a zjistili jsme, že skutečně víno v malém množství je zdravý, nesmírně prospěšné. Prostě u kardiovaskulární choroby je to zázračný lék. Takže jsem ho začal pít a dneska ho piju pravidelně, jak se má, každý den samozřejmě, a vychutnávám ho. Vychutnávám ho, ono, ta kvalita vína se úžasně zlepšila, hlavně na Moravě a v Čechách. Já myslím, ty vína, ta bílá vína jsou skvělá, skvělá, a dávám jim přednost před těmi západními, takže já piju vlastně jenom moravské a české bílé víno. Já si myslím, že pít se má pravidelně, pít se má každý den, ale píte to, co vám chutná. A mě šíleně chutná tohleto víno.